sports events. Dovolte mi, abych vás jménem Českého svazu karate přivítal na mistrovství Evropy karate juniorů a seniorů. So let me welcome you in the name of JPA Czech Republic to the Karate Championship of Juniors and Seniors. Vítám všechny závodníky z 20 států a přeji jim úspěchů do finálových zápasů. I welcome all the participants from 20 states and I wish them good luck to the finals. Dovolte mi, abych vás principě představil naše vzácné hosty z mezinárodní organizace JKA. So let me first introduce to you our dear guests from the International JKA organization. Velice vzácný host, managing director of JKA World Federation, Sensei Toshimio Mori. April, the JKA will be a great